dělat a ukážu vám, jak si dělám svoje ledové kafe. Já tam prostě zapomněl dát hrníček, jsem normální. Pořád používám tady tu prostě zavařovací sklenici, musím vymyslet něco jiného. Potom, co já dělám, je takový lifehack, že aby jsem z toho dostal ještě tady to kafe, co v té sklenici nebo v tom hrníčku zůstalo, si do toho dám mlíko, takže teda samozřejmě, jakož to je latte, tak tam dávám mlíko. A potom používám tady ty flavor drops, jsou z MyProteinu, tady to není spolupráce a prostě je to jakože zdravější sladidlo asi a je to jakože i zároveň příchuť, takže mám bílou čokoládu a vanilku. Já teďka teda použiju vanilku, protože se to víc hodí k té Paříži, si myslím, nevím. Potom mám tady tu vymoženost. Ježiš, vy vidíte úplně celý náš dům teďka, kterou to rozšlehám a zároveň zamíchám. Je to jako fakt nejvíc basic. Víte led? To je vtipný, že já totálně jako nemůžu kousat do zmrzliny, to by mi jako umřely zuby, ale prostě led kousat můžu. Ještě tam teoreticky můžu dát tady to, což je prostě nějaký jako vanilka, karamel, dezert na kávu a dorty. To je fakt dobrý.